A ještě se nám dovolal Tomáš Ouředník, dobrý den. Dobrý den, Tomáš Ouředník, Čáslav. Tak máte prostor. Já musím říct, že Facebook, že díky Facebooku jsme schopni teď v Čáslavi aktuálně medializovat, jsme občanský aktivisté a snažíme se díky Facebooku, se nám podařilo udělat mimořádné zastupitelstvo města Osklátce, která je velkou hrozbou pro město Čáslav do Ostravské laguny a Kaly. Takže samozřejmě má v tomhle případě Facebook pro vás prostě pozitivní dopad, je to pozitivní velmi nástroj? Pozitivní, musím říct, že jsme tímto způsobem medializovali a nějakým způsobem konfrontovali realitu města, které vede ČSSD několik let, asi 16 let minimálně jsou to u moci ČSSD. A my teď tou občanskou aktivitou, kterou chceme představit v nějaký volební snahu, úspěch, abychom změnili poměry v Čáslavi, tak bez Facebooku bychom nebyli schopni žádným způsobem regionální média, která jsou, musím říct, bohužel zkorumpovaná nebo nějakým způsobem koupená přes reklamu. Tak to je váš názor. To je realita. Mám prostě zkušenosti. To tady asi my neprokážeme, ale dobře, chápu to správně, že pro vás to je dobrý nástroj. Občana České republiky, který má nějaké postoje, média místní nebo radniční noviny, které jsou vyloženě berou na ruku hradnici, protože... Dobře, to bychom se dostali už úplně hodně daleko od našeho tématu, ale jenom vidíte ve Facebooku a sociálních sítích, chápu, ale vidíte v tom i určitá nebezpečí? Tak myslím si, že to nebezpečí jsou v tom, když si to ten člověk neumí si nastavit osobní údaje, které nechce zveřejňovat, třeba datum narození, nebo jiné údaje si můžete zakrýt a můžete minimalizovat samozřejmě. Musíme počítat s tím, že ty osobní údaje, fotografie a další věci se dají nějakým způsobem zneužít. Ale tak to se dá dneska zneužít cokoliv na internetu. Tak z toho hlediska to beru jako nucené zlo. Děkuji za váš příspěvek, díky, naschranou. Naschranou.